Dobré odpoledne, milí přátelé. Sešli jsme se, abychom si připomněli Den nezávislosti českých zemí, České republiky. A já bych chtěl začít vzpomínkou na jednu osobu, která stála v pozadí 28. října a moc se o tom neví. Možná jste si položili někdy otázku, jak je to možné, že toho 28. října to všechno proběhlo tak nějak hladce, lidé se veselili na ulicích a vlastně tak nějak nenápadně nastartoval nový stát bez jakéhokoliv otřesu, bez problémů. Vypadá to, jako kdyby tam byl někde připravený plán. Ta osoba, která stála v pozadí, byl to Alois Rašín, který bydlel tady nedaleko. Človíček nepříliš vysokého vzrůstu, ale obrovského intelektu. A já si troufám říct, že to byl praotec české pravice. Alois Rašín zakončil svoje studia a napsal útlou knížečku, která se jmenovala České státní právo, a hned ho za tu knížečku začala vyšetřovat policie, protože o takových věcech se v Rakousku ani nesmělo mluvit. Posléze se Rašín angažoval v takových těch odbojových spolcích a v rámci procesu s Omladinou byl odsouzen na 2 roky vězení, které údajně využil pilným studiem a přitom také ztratil poprvé titul JUDr. Nicméně v roce 1895 byl amnestován a titul JUDr dostal zpátky poprvé, takže znova mohl zahájit svoji advokátní praxi. Připomenu jednu zajímavou historku, a když vám budou připadat některé příběhy o Rašínovi, že jsou velmi aktuální, tak to berte tak, že jsem to tak myslel. Jednou za Rašínem v rámci žádosti o všelijaké odškodňování za křivdy a utrpení, ke kterým došlo za Rakouska, tak za ním přišla delegace legionářů, kteří také požadovali nějaké odškodnění, a delegace odbojářů, kteří požadovali odškodnění a chtěli, aby jim jako ministr financí vyplatil nějaké finanční částky ze státního rozpočtu za to, jak trpěli za Rakouska. A Rašín říkal, já jsem byl také vězněn, dokonce 2x, a byl jsem odsouzen k trestu smrti. Ale právem já jsem dělal protistátní činnost a za to jsem byl podle platných zákonů odsouzen k trestu smrti. Ale jestli mezi vámi je někdo, kdo nedělal žádnou protistátní činnost a přesto byl neprávem zavřený, toho odškodníme. Po druhé byl zatčen v průběhu první světové války a bylo to v procesu s Karlem Kramářem. Byli s ním zavřeni ještě další 2 lidé, nicméně Rašín byl asi vnitřně nejsilnější osobností z těch vyšetřovaných. Ten proces trval od 6. prosince 1915 až do 3. července 1916. A na závěr byli všichni 4 odsouzeni k trestu smrti pro velezradu a vyzvěračství. Podle svědků Alois Rašín přijal rozsudek trestu smrti s úsměvem. Dokonce snad prý někde říkal, že jednou stejně umře, ale pokud umře tím, že bude popraven, tak se stane hrdinou. Ono to nebyla až tak veselá situace, protože on měl rodinu a děti a nebyla to až tak jednoduchá situace, že by, jak by se mohlo na první pohled zdát. On ty další 2 roky ve vězení strávil tím, že pilně promýšlel, jak by se mohlo osamostatnit České království nebo české země z Rakousko-Uherska a promýšlel jako právník, a tehdy neexistovala ekonomie jako samostatná věda, byla to součást právní vědy, tak promýšlel jak právně, tak ekonomicky, jak takový proces udělat.
Dokonce o tom napsal knížečku, která se jmenovala Můj finanční plán, a tam už některé ty věci měl promyšlené dopředu, například kolkování peněz měl vymyšleno vlastně 3 roky předtím, než k tomu došlo. Nakonec zemřel císař a nastoupil nový císař a ten si uvědomil, že se mu rozpadá impérium, že vojáci dezertují, kde mohou, a že zahájit svoji politickou kariéru tím, že bude popravovat, není zrovna dobrá politika, tak hledal možnost, jak této čtveřici udělit milost. Podmínkou bylo, že všichni 4 požádají o milost a Rašín to odmítnul. Ačkoliv jeho přátelé ho vybízeli a říkali, prosím tě, požádej o tu milost, je to připravené, císař ti udělí, tak on o ní nepožádal. Nakonec dostal milost, aniž by o to žádal. Byl propuštěn, ale protože při tomto vězení znovu ztratil titul doktor práv, tak si musel obnovit zkoušky a v roce 1917 v září se znova stal doktorem práv. V té knížce Můj finanční plán napsal větu, která mě docela zaujala. Osvobození lidstva, osobní svoboda, která tvoří základ politického a společenského řízení dneška, jde ruku v ruce se soukromým vlastnictvím. Ono je doplňkem osobní svobody, zárukou svobodného rozvoje jednotlivcova. Tak vás prosím, abyste přijali Alojze Rašína za praotce české pravicové liberální svobodné politiky. Já se k Rašínovi ještě znova vrátím, ale poprosil bych jako prvního předsedu strany Petra Macha, jestli by vás pozdravila, já pak zase navážu.